Já teďka budu počítat s tím, že oni jsou úplně retardovaní, že můžou udělat úplně jakoukoliv brainless strach. Budu s tím počítat. A úplně okay, na to, jo? Počítám s tím, že může být třeba idiot tady v tom rostu. Počítám s tím, že může být tady. Nečekal. This is our play. Do the same.